Dobrý den. Jak jsem říkal v minulém výkladu, tak dnes se budeme zabývat takzvanou zpětnou vazbou. Je to zvláštní případ vazby, kdy přivádím část signálu z výstupu zesilovače přes nějaký pomocný dvojbran, který může být vodič, odpor, transformátor, prostě obecný dvojbran, zpátky na vstup zesilovače, a to tak, že ji přičtu ke vstupnímu signálu U1. Takže máme vnitřní zesilovač, který jsem označil A s čarou, na jehož vstupuje napětí U1 s čarou. Na výstupu je napětí U2, které přivádíme na vstup dvojbranu zpětné vazby. Ten zpětnovazební dvojbran se velmi často označuje písmenkem beta, tedy beta je zesílení zpětnovazebního dvojbranu. To zesílení obvykle bývá menší než 1, to znamená, ten zpětnovazební dvojbran zeslabuje. No a z té zpětné vazby mi vychází nějaké napětí u beta, které se sčítá s napětím u 1. Takže můžeme proto napsat nějaké rovnice. Tohleto celé se vstupním napětím U1 a výstupním napětím U2 můžeme prohlásit za zesilovač zesílením A, v tomto případě bez čárky. Tak a já mohu napsat nějaké rovnice. Tak určitě platí, že U1 s čarou se rovná U1 plus U beta. Dál musí platit, že U2 se musí rovnat U1 krát A. Ale pro ten vnitřní zesilovač bude obdobně platit, že U2 se bude rovnat U1 s čarou krát A s čarou. Dál bude platit pro zpětnovazební dvojbrán, že U beta se musí rovnat beta krát U2. Výstup rovná se vstup krát zesílení. Beta se rovná 2x beta. Tak, to by asi mohlo být všechno. Máme tady nějakou soustavu rovnic. A my z téhle soustavy rovnic něco potřebujeme. My bychom potřebovali vědět, jaká je závislost zesílení A, tedy funkce, na A s čarou a na beta. Čili z téhle soustavy bychom se potřebovali dostat k nějaké rovnici, kde nám vypadly všechny ty napětí. No, kolik tady máme jaksi písmenek? U s čarou, U1, U beta, U2, U1 to už je 5, A je 6 a beta je 7. Takže máme 7 znaků, 7 symbolů a 4 rovnice. Jinými slovy, my když tu soustavu budeme nějakým způsobem zjednodušovat, tak se můžeme dostat k tomu, že dostaneme jednu rovnici, v které musí zbýt 3 znaky. A s čarou, beta, 3 veličiny. To znamená, my musíme nějakými metodami odečítání, dosazování a podobně odsaď vyeliminovat a dostat pryč všechna ta napětí. Tohle já tady teď dělat nebudu, protože to dostanete za úkol, jak z téhleté soustavy získat nějakou rovnici. Tu rovnici vám ovšem napíšu, jak vypadá výsledek, abyste měli kontrolu toho úkolu. Ta rovnice vypadá následovně. Já tady teď tohle vlastně smažu, protože ten obrázek stále potřebuju. Ta výsledná rovnice má tvar A se rovná A s čarou krát 1/1 minus beta A s čarou. Tohle je rovnice zpětné vazby, kterou získáte, pokud vyřešíte tu soustavu, co jsem před chvílí zmazal. Z toho je jasně vidět, že výsledné zesílení závisí na zesílení toho vnitřního zesilovače a pak na součinu beta A s čarou, to znamená vlastně na kaskádě A s čarou a beta. Tyhle ty dvě věci, kdybych to tady přerušil, tak vlastně jsou v kaskádě. Signál projde zesilovačem A s čarou a posléze projde dvojbranem beta. A tedy
Otud sem se dostane se zesílením a s čarou krát beta. Tenhle ten člen je jeden z nejdůležitějších, protože nám určuje chování celého toho systému. A my se teď podíváme na několik případů různých hodnot toho beta a s čarou. Já si tuhle rovnici sice tady nechám, ale o něco menší na kraji, abych tady měl prostor. Tak. Některé z těch případů já sice tady proberu, ale zjistíme, že jsou v podstatě k ničemu. A naopak některé potřebujeme řešit dál. Za prvé, řekněme, že A s čarou, nebo beta krát A s čarou, rovná se nule. Co to znamená? No pokud je součin nulový, tak to znamená, že jeden z těch dvou členů je nulový. Tedy, že buď ten zesilovač jsme tam zapomněli dát, tedy tady nic není a ten signál odsaď sem se nedostane, anebo že jsme tam zapomněli dát zpětnou vazbu. Takže tohle má dvě varianty. A s čarou rovná se nula. A tedy chybí zesilovač. No a když tady dosadíme za A s čarou nulu, tak A rovná se nula. A žádný signál nám to nepřenáší. A nebo beta rovná se nula. Tady chybí zpětná vazba. Pak tenhle ten člen je nulový, ten zlomek je jedničkový a A rovná se A s čarou, protože když sem tu zpětnou vazbu nedáme, tak celý ten zesilovač A má jenom zesílení A s čarou. Takže A rovná se A s čarou. Čili oba ty případy v podstatě pro praktické použití jsou nám na nic, akorát demonstrují, že ten vzorec funguje. Dalším případem bude, že A s čarou krát beta bude kladné mezi nulou a jedničkou. To jsem beta A s čarou, tak to budu dodržovat. Beta krát A s čarou je v intervalu 0, 1. V otevřeném intervalu. Tedy nulu už jsme vyřešili a o jedničce se budeme bavit v jiném případu. Co se tady bude dít? No tak tady bude nějaký signál. Pokud A s čarou krát beta je menší než 1 a zesilovač zesiluje, tedy A s čarou je větší než 1, tak z toho vyplývá, že ta beta je určitě menší než 1. Obě ty hodnoty musí být buď kladné nebo záporné. To znamená, beta i A s čarou jsou kladné nebo obě záporné. A navíc beta je výrazně menší než 1. Co se bude dít? No pokud jsou obě hodnoty kladné, tak oba ty bloky přenášejí signál ve fázi, takže tady projde signál, zesílí se, tady se vrátí, tady se výrazně zeslabí, takže tady se vrací třeba i slabší než u 1, ale pořád nějaký kladný a k tomu u 1 se přičte. Takže z toho vyplývá, že u 1 s čarou bude větší než u 1. A tedy U2 bude větší, než kdyby tam ta zpětná vazba nebyla. To znamená, tato vazba mi způsobuje, že ten zesilovač ve výsledku ten modrý zesiluje víc, než ten samotný zesilovač A s čarou. Pokud by obě ty hodnoty byly záporné, znamená to, že A s čarou obrátí fázi a beta tu fázi obrátí zpátky, tedy ve výsledku je to totéž, jako když jsou obě kladné. Tady se mi U1 signál U beta přičítá. Tato vazba se tedy nazývá kladná zpětná vazba. Způsobuje, že A s čarou bude že A bude větší než A s čarou. Podíváme se, jestli nám to sedí i v té rovnici. Tak, jestliže beta krát A s čarou je třeba 0, něco, což je mezi 0 a 1, tak 1 minus 0, něco je 0, něco jiného. Tedy opět číslo mezi 0 a 1. Jestliže 1 dělím číslem menším než 1,
tak ten zlobek nabývá hodnoty větší než jedna. A tím se násobí A s čarou. Takže vidíme, že i podle té rovnice vychází totéž, co prostou úvahu nad tím blokovým schématem. A znamená to, že A je větší než A s čarou. Tady by se mohlo zdát, že jsme udělali geniální objev, že vlastně nepotřebujeme ani tak silný zesilovat, že si to zesílíme tou zpětnou vazbou. Ovšem, on je tam problém. Ono úplně stejným činitelem, to znamená, tadyhle tím činitelem, tím zlomkem, tedy tím číslem větším než jedna, se nám vynásobí i celá řada dalších nežádoucích záležitostí. To znamená, že se nám s tím vynásobí šum, že se nám s tím vynásobí zkreslení, protože K, zkreslení K se rovná taky K s čarou, tedy zkreslení toho vnitřního zesilovače, ale krát zlomek 1 lomeno 1 minus beta A s čarou. Takže K je větší než K s čarou. Jinými slovy, my jsme si sice zvýšili zesílení, ale zvýšili jsme si také zkreslení. Další vliv ten zlomek 1 lomeno 1 minus beta A s čarou má ještě na vstupní a výstupní odpory, ale o tom se budeme bavit později. Tak. Takže to, co se zdálo jako dobrý nápad, zavést kladnou zpětnou vazbu, abychom si zvýšili zesílení, je až na nějaké výjimečné specifické případy v praxi nepoužitelné. O těch specifických případech se taky ještě k ním někdy dostaneme, ale v tuto chvíli kladná zpětná vazba se nám spíše nehodí, protože nám zvyšuje zkreslení. No a my se podíváme na třetí případ. Kdy beta krát A s čarou bude záporné, menší než nula. Co to udělá? Znamená to, že beta je kladné, častěji A s čarou. Ano, beta je kladné, A s čarou záporné, nebo naopak. To znamená, právě jeden z těch členů obrací fázi, ale jenom jeden z nich a je úplně jedno, který. No a buď máme zesilovač, který obrací fázi, typicky jednotranzistorový zesilovací stupeň, a ve zpětné vazbě je nějaký odporový dvojbran, který fázi neobrací, nebo ten zesilovač je nějaký typ, který neobrací fázi, a ve zpětné vazbě je třeba transformátor s prohozeným vynutím. K čemu dochází? No, signál, který přivádím na vstup, je v protifázi se signálem, který přivádím, ne na vstup, ale který přivádím na součtový člen před vstupem vnitřního zesilovače, je v protifázi se celkovým vstupním napětím, takže se od něj odečítá. Takže U1 s čarou bude menší než U1, protože se od toho U1 toto odečetlo. A tedy výsledné U2 po zesílení tím vnitřním zesilovačem bude menší, než kdyby tam k tomu odečtení nedošlo, protože tam zpětná vazba není. Takže tato zpětná vazba mi naopak působí tak, že snižuje zesílení celkového zesilovače oproti tomu zesilovači uvnitř. Tudíž se nazývá záporná. Podíváme se, jestli nám funguje rovnice. Tak jestliže beta krát A s čarou je záporné číslo, tak je to 1 minus minus něco. To znamená, že celkový jmenovatel bude větší než 1. No a ve zlomku 1 děleno číslem větším než 1 vidíme, že ten zlomek bude menší než 1. Takže A s čarou se násobí číslem 0, něco. A tedy A bude menší než A s čarou. Opět z rovnice vyplývá to samé jako z prosté úvahy tady nad tím schématem. Tedy A s čarou je menší, pardon, A je menší než A s čarou. Doufám, že jsem to minule u té za druhé napsal dobře, jestli ne, tak to budu muset opravit. Tak, toto je záporná zpětná vazba a ona nám ovšem snižuje také zkreslení, protože K je také menší než K s čarou. A to je důvod, proč tato vazba se velmi často typicky používá. Děláme to tak, že uvnitř uděláme kaskádu několika zesilovacích stupňů.
Takže si nabereme obrovské zesílení. Představme si, že dáme do kaskády 3 zesilovací stupně. Každý se zesílením 100. Tady uvnitř, jako to A s čarou. Takže vnitřní zesílení toho zesilovače A s čarou bude 100x, 100x, 100. To je milion. A tady tou zpětnou vazbou ho zmenšíme 10 000x zpátky na 100. Takže získáme opět zesilovač se zesílením 100, jako kdybychom použili jenom jeden zesilovací stupeň. K čemu by to mohlo být dobré? Opět máme 100. Jeden zesilovací stupeň, zesílení 100. Takhle. 100x. A nebo 3 zesilovací stupně se zesílením 100. Což je dohromady 10^6. A zpětná vazba, která mi to zesílení zmenší, že tady se to bude odečítat, která mi to zesílení zmenší na zpátky na 100. Takže ve výsledku dostanu opět zesilovač. A tohle není 104, to jsem blbě napsal. To má být samozřejmě 10^4, tedy 10 000. Takže milion děleno 10 000 je opět 100. Tak, zesilovat zesílením 100 a zesilovat zesílením 100. Proč bych to měl dělat takhle složitě, když to je takhle jednoduše? No, protože tenhle zesilovač má zesílení K, ale tenhle zesilovač má zesílení K lomeno 10^4. Tedy ve výsledku tato konstrukce mi pomohla velmi výrazně snížit zkreslení. A to je důvod, proč se ta záporná zpětná vazba velmi často používá. No a ještě tady poslední případ. Zatím jsme zahrnuli záporná čísla, zahrnuli jsme do toho součinu beta krát A s čarou nulu, to bylo za prvé. Zahrnuli jsme tam kladná čísla mezi nulou a jedničkou, to bylo za druhé, kladná zpětná vazba. Ale zatím tady nemám případ, kdy A s čarou krát beta se rovná 1. Podíváme se, jak to dopadne. Takže za čtvrté, beta krát A s čarou, já jsem si koukám, smazal rovnici, ale to nevadí, to si napíšu, se rovná 1. Tak. A rovná se A s čarou krát 1 lomeno 1 minus beta A s čarou. Za beta A s čarou napíšu 1, dosadím a vyjde mi A s čarou krát 1 lomeno 1 minus 1. Takže se rovná A s čarou krát 1 lomeno 0. Tak a teďko to vypadá, že tedy tohle nemůže fungovat, protože 0 nemůžeme dělit. Jenomže představme si, že postavíme zesilovač se zesílením 10 a do zpětné vazby dáme odporový dělič, který bude mít zesílení 0,1. Obojí je velmi snadno realizovatelné. No a získáme přesně toto. Takže ono to nějak řešit musí jít a my už víme, že pokud chceme dělit nulou, tak to musíme dělat v limitě. Takže bych správně měl napsat limita pro A pro nějaké A s čarou beta jdoucí k jedné. Já to tady nebudu přepisovat, jenom slovně říkám, musíme to řešit limitou. A pokud dělíme v limitě, tak v limitě A se rovná limita A s čarou krát 1 lomeno nějaké x, kde x jde k nule. No a tohle víme, že se rovná nekonečno. To jde k nekonečnu. Takže jsme získali zesilovač s nekonečným zesílením. Bude mít také nekonečné zkreslení, takže se zdá, že je to úplně na nic, ale my na to narazíme ve čtvrtém ročníku, hned na začátku. Pokud mi totiž tadyhle žádný vstupní signál nepřivedem, tak nastane to, že U2, no teď jsem to nechtěl smazat, teď jsem to chtěl posunout, tak, nastane to,
že U2 se rovná A krát U1, jenomže A je nekonečno a U1 jsme tam nedali. Takže U1 tam není, U1 je nula. Já si to nejdřív podělím třeba tím Ačkem, anebo tím U1, tak. A získáváme známý vztah pro zesílení a teď tam dosadíme ty hodnoty. U2 lomeno nulou. Dneska mi to nejde posouvat, protože tam žádné vstupní napětí nemáme. Takže U2 lomeno nulou se rovná nekonečné A. No a v limitě cokoliv děleno nulou je nekonečno, takže z toho vyplývá, že U2 je nějaké nenulové konečné číslo. Jinými slovy, že ten obvod má na výstupu nějaký signál, přestože na vstupu žádný nemá. Není to perpetuum mobile, ten signál vyrábí díky tomu, že má napájecí napětí, tedy energii dostává, ale vyrábí to samo nějaký signál. Já teď jenom předbíhám, tenhle obvod se nazývá oscilátor, protože nám vyrábí nějaký střídavý signál a budeme se s ním zabývat ve čtvrtém ročníku. Takže když bych to měl shrnout, tak zpětná vazba znamená, že vezmu zesilovač, zavedu mu nějaký signál z výstupu zpátky na vstup, kde to přičtu ke vstupnímu signálu a z toho vyplývají nějaké důsledky a ty důsledky jsou zejména bod za třetí a za druhé, které jsem tady před chvílí zmínil. A to je kladná a záporná zpětná vazba. Kladná zpětná vazba se používá k nějakým speciálním účelům. Záporná zpětná vazba je nejčastěji použitá zpětná vazba, která se používá velmi často a slouží ke snížení, zkreslení signálu procházejícího zesilovačem. Děkuji za pozornost.